kletce je to horší, právě za mnou bum narazí do plotu, právě lekne bum narazí do plotu. Tak si zláme peří, oholí se lavoč na kost, no a ti nejšikovnější si v kleci vypíknou oko. Děca, proč to říkám na úvod? Kdyby někdo našel vrabce v přírodě, tak ho strčte do papírové bedny a spojte se s někým, kdo tomu rozumí. A minulé paní učitel tam povídá, no jo, já ho strčím do bedny a on se tam udusí. Za něco, on se tam neudusí, oni mají ty plíce tak malý, že tu bednu nevydýchají ani za týden. Kdybyste měli problém, že v té bedně ten dravec má málo vzduchu, jo, tak mu tam dírku udělejte, hlavně se tou dírkou nedívejte dovnitř. To by vám pak vysvětlil, že mu ještě špatně nejde. A teď tu nejdůležitější informaci, děcka, minule mě chlap donesl káně v papírové bedně a víte, co to bylo za bednu? On to narval do bedny od notebooku. Tak to je malá bedna. Chtělo by to tak, aby se ten tak postavil a ještě se aspoň otočil, jo? Před týdnem donesl pan vyhladovělýho jestrába mladýho z přírody, jo? A ten byl pěkně od vysavačů. To je správně. Tak, děcka. Jdeme na to nepoznávat, jo? Máme tady skupinu sokolů. Toto všechno jsou různé druhy sokolů.